Syna jsme dali ve třech letech na angličtinu, protože víme, že toho neskutečně moc nabere. Náš syn, mírný introvert, úplně nemá rád nová prostředí. Ten hlavní přínos, který vnímáme my, je právě to, že je v nějakém jiném kolektivu, než byla školka. On si neuvědomuje, že se tady učí, on si hraje a přitom se učí anglicky. Takže já to vnímám, že to je metoda, která respektuje věk a dovednosti toho dítěte. V Hellendron English neuděláte chybu, ale naopak tím neustálým opakováním se ty děti nakonec tomu správnému slovíčku dostanou. Těm dětem a konkrétně i mému synovi to obrovsky zvedne sebevědomí, což on potřebuje. Vnímáme ten pokrok v angličtině, to určitě ano. Jezdíme na dovolenou s kamarády z Belgie a musím říct, že rok od roku je komunikativnější a dokáže se svým vrstevníkem už navazovat v krátkých větách, dokážou se spolu domluvit. Heslem Hellendron English je od malička ve výhodě. Já v tom vidím trochu i té své odpovědnosti. Tady máme možnost, jak své dítě dostat do výhody. Je to to, že to dítě skutečně bude dříve a lépe mluvit anglicky. Jako zodpovědný rodič jsem se rozhodl a společně se svojí manželkou jsme dítě přihlásili. Ve svých 15 letech bude mít stejně jako ostatní děti možnost absolvovat First Certificate, což někteří nemají ani v 25. Takže v tom spatřujeme ten obrovský přínos, ten náskok, který dostane.